Tak, můžu? Vážené voličky a voliči, chtěl bych vám všem poděkovat za vaši odvahu, kterou jste překonali mediální nátlak a hodili jste své hlasy do urny pro mou osobu a pro ty myšlenky, které jsem v průběhu kampaně prezentoval. Nic nekončí náš boj za svobodu, demokracii bude pokračovat. Konec konců, teď má slova doložil i ten vlak, kterým jedeme, protože když jsem hovořil o tom, jaké hluboké jsme krizi, tak jsme byli do tunelu. A já vlastně jsem mluvil o tom, že na konci toho tunelu může být světlo.